Tak dneska tady v MaxSpaceu máme společně s Danem v plánu otestovat Komplet Am, což je skate, který máme na Craness, a je to vlastně takový nejlepší poměr ceny a výkonu, co jsme byli schopni sestavit. Tak jdem na to. Základ, deska. To je klasika. Deska musí být vždycky klasika. Přesně. Grip tape, klasický jazz up. Všemi oblíbený. Jeden pár tracků. Ale tohle jsou vlastně taková třetí generace našich tracků v Kompletu Am. Chvíli jsme tam měli Mineloga, pak jsme tam měli ještě jedny tracky a pak jsme to nahradili těma. Já na nich vlastně jezdím asi půl roku. Během toho jsme vlastně změnili trochu ty bušinky, které se do nich dávají, protože byly moc měkký. Ale teď to fakt sedí a já mám vlastně dva komplety. Jeden je takový jako pro komplet a druhý mám komplet v MaxSpaceu. Pro vaši informaci, Dan má dva komplety, protože ten jeden si furt nechává u mě v autě. Takže většinu času stejně jezdí na tom kompletu, který má tady v MaxSpaceu. Další věc jsou kolečka, my jim říkáme solid, protože jsou solidní a taky se trošku uvědomujeme, že ne, prostě každý má na bounci, přestože prostě bounci jsou nejlepší kolečka, stejně jako nejlepší džíny jsou levisky, tak prostě tak to je, tak to furt jde nahradit i jinýma věcma, stejně jako prostě takovýma basic kolečkama, na kterých se nedělají plošinky, jsou dostatečně tvrdý a jsou kulatý, to je důležité, když jezdíte na skate, tak musíte mít kulatý kolečka. Potom jsou tam šroubky, ty jsou ložiska. Jsou ložiska. Šroubky jsou tohle. Yeah. Klasický Craness jako u kompletu pro a ložiska a Back 7. Poslední taková věc, kterou jsme vám ještě chtěli ukázat, je nový tool, který máme. Jde o to, že vlastně má i závitník, takže když se vám zničí závit na traka, když se vám zničí závit na truk, vlastně má i závitník, takže když se vám Ach, já to neřeknu. No, chtěl jsem vám říct, že když si zničíte závět na trekách, což je tady ten konec, když si utáhnete moc tu matičku a přečuhuje vám to, tak pak nejde namontovat zpátky, když si třeba vyměníte kolečka. Na to slouží tohleto a ten závět si uděláte novej. Prostě tohle je takový základní komplet na začátek, na kterém můžete klidně jezdit na railu z 15 a budete vědět, že vydrží. Já si ten grip lepím jednou tak za půl roku, takže dneska to perfektně fakt nebude. Ale ono to vůbec nevadí, protože tohle prostě nejde zkazit. Čum, teď jsem to úplně zarovnal. Takový tip, když by se vám náhodou nikdy nepovedlo ten grip nalepit úplně ideálně, tak fakt stačí vzít cokoliv tupýho a jenom takhle se škrábat kolem dokola a krásně se zarovnáte. Přesně. Mimochodem, je to teď perfektně slazený, hele. Když se vezmeš hydrant desku, tak máš červený skate, červený bushingy a červený ložiska. Ale furt to vypadá dobře, protože jsou stříbrný tracky a bílý kolečka, takže... A oranžový logo na čepici. Hotovo. Takže tohle je Komplet Am a odkaz na něj najdete v popisku dole. A jdeme jezdit. Za to ten skate ale nemůže, hele. Ale některý tracky umím líp a některý hůř, no. Bych tam možná jenom přes tu popelnici. Takhle ale prosím. Bych měl, jo. Takhle to udělám teda. to hodil moc daleko. Ale přežil. Jinak kluci na kompletu Am ještě neskoušeli moc raily, takže dáme pár triků na railech a zkusíme, jak to jezdí na železe. A myslím, že v pohodě. Akorát ty tracky ještě nejsou vůbec neogrindovaný skoro. Jau. Co se stalo? Já jsem na to neměl rychlost, protože to jsem stákal, protože jsem to sednul. Tak tohle byl test. Kompletu Am, jezdí v bazénu, ve skateparku, v betonovém skateparku a evidentně to funguje i na streetu. Takže tak, link na něj je když tak pod videem a vidíme se zase u příštího videa. Čus! Jo a ještě díky Liškovi, Danovi a Jakubovi za triky. Vládlo to. Ale přitom se sebou hodně. Čau.